Tak v nejbližší době jsem se chtěl věnovat Kladnu, protože jsem na to neměl moc čas a hned jak jsem se vrátil z Floridy, tak jsem musel se zařadit do týmu k mistrovství světa. A během 2-3 dnů se musím dostavit na Kladně, musíme probrat určitý věci, musíme se pokusit doplnit sestavu, aby jsme byli nějakým způsobem schopní konkurovat mužstvům a pokusit se o návrat do extraligy. Budu mít určitě spoustu akcí se sponzorama a jakmile to skončí, pojedu na Floridu, musím si najít bydlení na příští sezonu a začnu trénovat na příští sezonu. Teď je NHL a potom, když se hráli, že i v Česku, a kdyby to bylo, a který klub? No, přemýšlel jsem o tom, jak by to bylo, kdyby Kladno bylo pořád v druhé lize. Možná, že by jsem hrál na nějaký střídavý start, nějakým extraligovým, kdyby jsem si vybral, aby se nemusel trénovat, jenom by jsem hrál zápasy, což by mi docela vyhovovalo. Ale chtěl bych, pokud to bude možný, tak na příští rok mám smlouvu, a pokud by to bylo možný, by jsem se pokusil hrát ještě jeden rok na Floridě, pokud na to budu mít výkonnostně, pokud ne, tak se vrátím do Čech a minimálně jednu sezonu tady odehrám. Jak plánujete změny kromě nového trenéra? Změny. To je těžký dělat nějaký změny. My jsme si mysleli, že tomu jsou, který aspoň šlo do playoff, nebo končilo sezonu nakladně, je dost kvalitní na to, aby se ta baráž, minimálně baráž udělala a pokusili se bojovat vrácení se do extraligy. A byli jsme svědky, že jsme prohráli v prvním kole playoff s Jihlavou, i když Jihlava má, se dá říct, velice kvalitní tým, ale prostě to je sport, někdy můžeš mít to nejlepší mužstvo na světě a nezaručí ti to žádný výsledek. Jo. Záruky nejsou žádný, ale ten cíl je samozřejmě stejný, jako jsme měli minulý rok, co nejrychleji se vrátit do extraligy. I když to bude něco složitější, schánění peněz bude daleko složitější, než bylo minulý rok, ale pokusíme se udělat maximum. Jak se